Tak ahoj, já vás tady vítám, děkuji, že se díváte. Jsem ráda, že vás zajímají rozhovory o OctoCodes a dneska tady můžu přivítat Lucku. Ahoj Lucko. Ahoj Šárko. Jsem ráda, že jsi přišla. Lucka je taková úžasná bytost, ona má ráda přírodu a jako úplně ještě jiným dalším způsobem než my ostatní a má doma permakulturní zahradu a chová zvířátka venku na loukách a má jich jako bezpočet. Kolik druhů máš zvířat doma? Minimálně 5, Aha. možná i víc. Od nejmenších až po úplně největší, koně, Tak. krávy, kozy, ovce a samozřejmě slepice, že? Tak, Psy a kočky. kočky, ryby. Ryby v přírodním jezírku. Ano. Super. Tak jo, my jsme tady proto, aby jsme se dozvěděli něco zase o OctoCodes. Tak Lucko, dovol, abych se tě zeptala, jak dlouho znáš OctoCodes, kde jsi k němu přišla a co ti přináší? Přinesl ti něco? Znám ho, nevím jak přesně dlouho, ale několik let. Našla jsem tu knížku v podstatě náhodou na internetu a zajímalo mě, o čem to tak jako může být, že životní styl a vůbec typologie podle stylu odívání. Takže jsem si ji v podstatě koupila ze zvědavosti, s dcerou jsme ji přečetli, přišlo nám to zajímavé, takže jsme zakoupili pokračování, to jsme taky přečetli. A i když nám to začalo dávat smysl, tak ale stejně jsme měli spoustu otázek, do kterými se doteď nevíme rady, protože jsme vlastně pracovali jenom s tou knihou, ale i to rozdělení nám začalo dávat smysl jakoby v náhledu na svět a náhledu na to, když potkáváme jiné lidi, takže vlastně někomu to sluší a někomu to nesluší. A tady jsme se vlastně dozvěděli, co může být podstata věci. A co může být podstata věci? Že podle té typologie určitému typu sluší nějaká barva, nějaký střih, nějaký celkový styling toho zezření. A někdo se vlastně obleče jenom proto, že to je třeba dress code, a někdo tak chodí, protože se v tom cítí dobře, bez ohledu na to, jestli je to pro okolí vhodný nebo nevhodný. A pak se to vlastně odráží i na nátuře nebo vyzařování těch lidí. Krásný. No a změnilo to tvoje oblékání, nebo si zůstala, vlastně si třeba žila ten správný styl, zůstala si ukotvena? Netuším, jestli jsem žila správný styl oblékání jsem nezměnila, ale zjistila jsem, že vlastně k jednomu tomu typu asi inklinuju nejvíc, ale přesto se s ním nemůžu 100% stotožnit. Co tě v tom brání, v tom 100% stotožnění? Když to vemu vlastně jenom podle toho, jak je to napsané v té knížce, tak ty atributy, které každý ten daný styl má, tak ne vždycky se mi všichni líbějí nebo jsou mi příjemní na nošení. To znamená jako jak stylem a typem doplňků, barvama, dílkou ošacení, prostě vším, tak z něčeho mám jako ten základ, bych řekla, ale doplňuje se, což vlastně se nevylučuje něčím z jiných stylů. A to znamená teda, že nesedí ti v tom stylu všechno oblečení, anebo i něco, co se týká třeba darů, talentů, který přináší vlastně popis toho stylu? Obojí. A co třeba takhle v těch darech, talentech, vztazích mezi lidmi, co ti tam nesedí na ten styl, který by si mohla být? Abych byla upřímná, tak já už si to přesně nepamatuju slovo od slova. Musíš přijít na přednášku. Co tam konkrétně je, ale v podstatě od toho hlavního stylu, o kterým si domníváme, že by mohlo sedět, tak tam jsou to jakoby drobnosti. A zase naopak od jiných stylů jsou to zase jiné drobnosti, které vlastně to by mohli nahradit. Jo, super, že to říkáš. Tady bych možná měla upřesnit, že ta kniha je napsaná tak, nebo všechny knihy od Táni Havlíčkový o OctoCodes jsou napsané tak, že jsou tam popisovaný 8 stylů člověka a ten popis je, řekněme, ryzí. To znamená, že vždycky tam jsou vypsané všechny atributy, které k tomu stylu patří. Nicméně člověk není černobílý, jsme barevní a ta barevnost vlastně nám zajišťuje, jednak tu barevnost nám zajišťují naši příbuzní, mezi kterými jsme vyrostli a vlastně nás trošičku zabarvují do různých povah.
A jednak tady mi do toho kecá kohout, já nevím, jestli je to tam slyšet, ale teda jako jde mu to dobře. A jednak teda to zabarvení, tak může nás trošičku splést právě při čtení těch knih, neboť si říkáme, Ježíš, tak tohle já nejsem, protože mi schází tento atribut, protože mi přibývá a tak dále. Ale to je vlastně ta barevnost, jo. Nikdy se nemůže stát, že by jeden člověk byl jako druhej a že by byl přesný popis toho stylu. Vždycky je dobrý podívat se, já nevím, když řeknu, je tam 10 atributů, ale já z nich mám jenom 5, tak neznamená, že to nemůžu být ten styl. Znamená to, že jsem zabarvená stylem svých rodičů, třeba případně sourozenců, prarodičů a tak dále. Ale důležitý je to, jaká jsem uvnitř a co tam cítím. A u tebe vlastně je to takový hodně, že ty extrémně cítíš s přírodou, cítíš takovej ten vnitřní smutek, když něco by mohlo té přírodě ubližovat. Jako všichni víme, že ekologie je důležitá, ale u tebe vím, že ty cítíš na svém vlastním těle zvláštní smutek, který nejde popsat. Je to tak? Dneska jsme se o tom zrovna bavili, že to takhle jako máš. Tak jo, ještě ti položím jednu otázku. Myslíš si, že by mělo OctoCodes znát více lidí? Možná všichni. A proč? Myslím si, že ano. A přijde mi, že zrovna v dnešní době, která je strašně ovlivněná sítěma a veřejným mínění a vůbec jako chováním konzumní společnosti a všichni se, nebo hlavně mladí lidé se snaží vypadat jeden jako druhý podle vzoru, který nemusí být úplně správně. Takže by jim vlastně pomohlo, kdyby věděli, že existuje jakýsi počet stylů, podle kterých se můžou orientovat a je to v pořádku a nekopírovat vzory. To je krásný, to je úplně úžasná myšlenka. To znamená, že vlastně těm mladým lidem nebo i prostě všem ostatním by to ukázalo, že tak, jak jsou správně, protože jsou originální. To mě hrozně baví teď to, co jsi řekla, protože setkávám se někdy s lidma, kteří třeba tu metodu ani neznají, jenom si udělají nějaký povrchní názor, že řeknou, to je škatulkování. A vlastně u tebe jsem teď slyšela, že to není škatulkování, ale je to ukázka originality. No a pak si myslím, že vlastně těch 8 stylů je dostatečně rozmanitých na to, aby to bylo právě schopný pokrýt velkou škálu a přitom z toho neudělat uniformitu. Wow, úžasný. Úplně z toho mrazení. Děkuju, takový krásný slova. Tak jo, máš chuť nebo potřebu říct něco na závěr? Určitě by nebylo na škodu si to přečíst. Určitě to člověku dá víc než módní magazíny možná. To zcela jistě. Asi určitě je ještě super k tomu využít toho, že když je někde nějaká přednáška nebo vůbec povídat se s někým, kdo se tomu věnoval, protože ta kniha nezodpoví všechny otázky a je docela příjemný se do toho zahloubat víc a pochopit konsekvence. Super. Děkuju, Lucko, děkuju, že jsi byla ochotná promluvit a že jsi přišla a bylo to moc příjemné. Děkuju. Děkuju. Děkuju i vám, mějte krásný dny.